Právě stojím na Wilhelmstraße, před budovou českého velvyslanectví v Berlíně, abych vám odkryla kousek české diplomacie a mimo jiné také místo, kam se bez pochyby dostanete, pokud stejně jako já před cestování ztrácíte doklady. Budova ve stylu brutalismu byla navrhnuta manželi Machoninovými a postavena v roce 1978. Od Machoninových můžeme dále znát třeba obchodní dům Kotva nebo hotel Thermal, ve kterém se na každoročním mezinárodním filmovém festivalu předávají křišťálové glóby. V budově ambasády nás přijal a slíbil provést pan velvyslanec Tomáš Kafka. Způsob, jak já jsem se dostal na ministerstvo zahraničních věcí, zcela spadal do doby po roce 1989, takže obávám se, že to asi není úplně možné následovat celý ten můj, řekněme, diplomatický vzestup v úvozovkách, ale bylo to tak, že prostě v rámci velké přestavby diplomatické služby Československa po roce 89, kdy bylo zapotřebí i pod vedením Jiřího Dienstbiera prostě změnit celkovou atmosféru ministerstva, to samozřejmě stálo a padalo taky s novými lidmi, tak vlastně těch pár nových lídrů české diplomacie, československé diplomacie, kteří přišli do Černínského paláce, začali docela intenzivně hledat a tak trochu brát, kde se dá. To jsme se shodli s kolegy, s kterými jsme vlastně někdy v těch letech 90-91 v Černínu zakotvili, že jsme měli takový základní, asi motivační prvek, že jsme nikdo nepočítal, že to je na pořád. A říkali jsme si, dobře, tak jako je to čest sloužit pro Václava Havla a Jiřího Dienstbiera, tak hlavně snad neuděláme ostudu, no a pak se uvidí. No a myslím si, že skoro všichni, ať už to byl Martin Povejšil nebo další kolegové, kteří vlastně takhle tak trochu možná i v zastoupení svých rodičů přišli do československé diplomacie, tak už tam zůstali 30 let. Já musím říct, že tady v tom profesním životě pro mě bylo velice inspirativní vidět spolupráci Václava Havla a někdejšího spolkového prezidenta Richarda von Weizsäckera, protože bylo vidět, že vlastně ten úřad, který sám možná neměl až tak, jako řekněme, mocenské ukotvení, ale spíš atmosférické a společenské, takže tam jako jakási tíha taky byla vlastně se nějakým způsobem osvědčit a ten úřad nějak konstruktivně někam nasměrovat, tak bylo vidět, že to lze dělat i s určitou nonšalancí a humorem. Když jsem měl párkrát i tu možnost vlastně s Richardem von Weizsäckerem stručně hovořit, tak se mi vlastně jako hrozně líbilo, že on dokázal i tu svoji roli nějakým způsobem popsat s humorem a politice dát nějakou takovou lidskou tvář, což začátkem 90. let nebylo úplně běžné. No a Berlín, to bylo možná v té době vůbec jedno z nejzajímavějších míst na světě, takže vlastně jako můj úkol byl tady vlastně vůbec pochopit, co se v Německu děje a nějakým způsobem to zprostředkovat do Prahy, do Československa, posléze do České republiky. Myslím si, že teď Němci zažívají šok, který svého času popsal už americký historik Timothy Snyder. Po invazi do Gruzie 2008 a změnách v Putinově chování začátkem vlastně jeho třetího prezidentského období, tak řekl, že vlastně Rusové definitivně pochopili, že nikdy nebudou jako Západ a proto budou dělat všechno proto, aby byl Západ jako Rusko. Prostě evidentně skončil svět, který jsme znali a který jsme se možná snažili vlastně nadále proklamovat, i když už tady bylo v minulosti několik náznaků, že řekněme ten svět té mírové, nějakým způsobem harmonické globalizace odchází a místo něj přichází nějaký nový svět, ještě nebylo úplně přesně popisovatelné, jak ten svět bude vypadat. Já se obávám, že dneska už to začíná nabírat kontury, že to bude svět, kde schopnost uzavírat kompromisy bude možná vnímána jako spíš slabost než silná stránka a kde konflikty se stanou pracovní metodou. Úkol diplomacie evropské je zaprvé bezpodmínečně udržet jednotu spojenců
a za druhé dělat všechno pro to, aby naše ochota nakonec přece jenom vést dialog a hledat nějaký kompromis formou uspořádání, řekněme, mírového, nebude vnímán jako slabost.